sa ľuďom čítať dlhé investigatívne reportáže, čo môže zmeniť nový film o zavraždenom novinárovi Janovi Kuciakovi a oplatí sa pre informácie skončiť za mrežami. Rozprávať sa budem s novinárkou a zakladateľkou Českého centra pre investigatívnu žurnalistiku Pavlov Holcovou. Vítajú nás. Děkuji za pozvání. Som rada, že si prišla. No, ty si sa k investigatívnej žurnalistike dostala tak, že si pracovala pre organizáciu Človek v tísni alebo po našom Človek v ohrození. Pracovala si tam Kuba disidentmi, alebo teda novinármi a v podstatě takto si cestu to zkušenost skončila za mrežami, kde si se zoznámila s Pavlom Radu, který tě vlastně na tyto novinářské chodničky nějak nalakal. Je to takto nějak? My jsme se neseznámili ve vězení, my jsme se znali už předtím a hmm. protože jednoho, jeden večer jsme se opili v baru s člověkem, který na Kubu pašoval součástky k vojenským letounům, tak nás přišli ráno uh, lidé, co, co vlastně ani nebyli uniformovaní, nás přišli zbalit a zavřít. A, a vlastně my jsme se nemohli bavit o disidentech, abychom je neohrozili, nemohli jsme se bavit o té práci, kterou já jsem dělala na Kubě, tak jsme se bavili o té práci, kterou dělá Paul. A mě to absolutně nadchlo a řekla jsem si, že tohle je přesně ta... Ten, ten, styl novinaři, novinařiny, který až jednou vyrostu, tak bych chtěla dělat. Myslíš, že keby, sa, keby, nedošlo k této situaci nebo k této události, že by si skončila nakonec přece jen na jako ta investigativná novinárka, alebo ne? Myslím, že ne. Já jsem během studií chtěla být válečná reportérka, válečná zpravodajka. A, a tak k tomu nedošlo. A, a skončila se u investigativní žurnalistiky, což je samozřejmě mnohem bezpečnější. No a i ta cesta vojenské alebo teda vojenské reporterky vyzerá by být velmi dobrodružná. Nělutuješ to? Ne. Já, já si myslím, že má to svoje výhody i má to svoje nevýhody, ale a, naprosto mi vyhovuje to, co dělám. Vyhovují mi lidi, se kterými pracuji, a, a vlastně ten tým, který mám kolem sebe. Ať už na té české úrovni nebo na té mezinárodní, to jsou lidi, kteří opravdu jako mě drží u toho, co dělám, a, a rozhodně tam není žádná žádný prostor pro nějakou lítost nebo sebelítost nebo, nebo nějaké dlouhé přemýšlení, jestli by nebylo lepší dělat něco jiného. Ta investigativa dokáže možno víc zmenit, jako když priněsíš povedzme záběry z nějaké vojnové zóny? Co si myslíš? Um, tak proto, aby člověk mohl přinášet záběry z nějaké válečné zóny, tak napřed potřebuje tu válku. A potřebuje zájem o tu válku, což vlastně v Evropě delší dobu nebylo, přestože ty válečné konflikty probíhaly na mnoha úrovních, v mnoha zemích, ale prostě to bylo daleko. A vlastně jedna z těch nejbližších válek byla, byl konflikt o Náhorní Karabach, a teď máme Ukrajinu. Ale myslím si, že, že asi by bylo. Mnohem víc frustrující přinášet záběry z občanských válek v Africe, kdy tady by to pravděpodobně v Evropě moc lidí nezajímalo. Po případě z konfliktu v Sýrii, kdy, kdy po pěti letech už jako ten zájem výrazně opadl A oproti tomu přinášet ty věci, které přinášíme. Na poli investigativní žurnalistiky, kdy vlastně velmi často tyhle věci jsou propojené, protože nelegální obchod se zbraněmi, financování válek je, je velmi úzce spojený samozřejmě i s investigativní žurnalistikou. Je to jedno z těch témat, kterým se dlouhodobě věnujeme. Ty si v vezení potom skončila ještě raz, ale tento raz to už bylo dobrovolné. Šla si za obávaným narkobaronom Zoranom Jakšičem. Ako ti to vůbec napadlo a co si si o priniesla? Já jsem jela do Peru s mým kolegou ze Srbska Stevanem Dojčinovičem. Je taková chodící encyklopedie balkánského organizovaného zločinu. Zjistili jsme, že, že vlastně kauza, na které pracujeme, má zajímavé vyústění, že druhého nejvýše postaveného člověka v tom klanu, který se jmenuje Grupo Amerika, byl zadržený v Peru, tehdy ještě nebyl odsouzený a že tam pravděpodobně budou velmi, velmi zajímavé zprávy o jeho zadržení, o tom, co dělal v Latinské Americe. a Grupu Amerika my už jsme se nějakou dobu zajímali, takže jsme o nich už toho dost věděli, co dělali v Itálii, co dělali v Srbsku, a co dělali v Polsku například. A, a rozhodli jsme se, že teda jedeme do Peru, abychom zjistili, co se tam dělo. A postupně se to, a ty, ty informace rozšiřovaly, dostávali jsme se k dokumentům kterým kterých jsme absolutně nevěděli, že že někdy vůbec dostaneme přístup. Bavili se s námi lidé a říkali jsme si, dobře, ale my, když o něm chceme napsat text, tak je potřeba mu dát prostor, aby se k tomu vyjádřil, aby věděl, že o něm píšeme, aby měl možnost nám říct, že jsme nic nepochopili, že on s drogami nikdy v životě neobchodoval, že s tím nemá nic společného. A po případě nám říct, ano, ale tady, jako, jste to, vůbec, tady, tady to máte správně, nebo tady jste to nepochopili. A vlastně jediný způsob, jak se k němu dostat, bylo navštívit ho ve vězení. A tak jsme se rozhodli a jeden den před odletem, že to zkusíme. Byl to návštěvní den pro ženy, což znamená, že do vězení za, za vězni chodili manželky nebo prostitutky. Pro mě to byla příležitost, jak se tam dostat. A Nakonec jsem se tam dostala, neměli jsme žádný speciální plán, jako jak to uděláme. Moc jsme o tom se Stevanem nepřemýšleli, Stevana tam nepustili. Já jsem šla dál po té, co jsem se ze svého běžného oblečení, které pravděpodobně vypadá jako zhruba jako jsem oblečená, dneska jsem se musela podle. Těch bachařů ve vězení převlíz do něčeho víc sexy. Jsem se to byla převlíkl... nějaká podmínka, teda? Jako... Byla to podmínka, oni by mě do toho vězení nepustili. A... V kalhotech a mykyně a v černém tričku říkali, ne, musíš se mít převlíst, musíš mít uh, sukni. a, a i ty manželky tak to po I nehejnil, Všechny ty prosím. manželky. Uh -huh. a nicméně, to, to, jako to okolí té věznice na to bylo připravené. Bylo tam několik stánků, kde si člověk mohl uh, pronajmout sexy oblečení. Takže nakonec jsem tam šla v takových jako zlatých žabkách s diamanty, minisukni a, a nějakém dětském tričku s, s nápisem Yankees a. A tak mě tam pustili. A to, že možná nebude úplně dobrý nápad navštívit obávaného narkobarona v jednom z nejnebezpečnějších vězení v Peru, mi došlo v okamžiku, kdy, kdy jsem byla nějakým jiným vězněm eskortována před jeho dveře. Tam jsem zaklepala a on si tu svoji celu odemkl zevnitř. A to jsem si řekla, aha, takhle to být nemá. A nicméně Uh, už bylo pozdě s tím cokoliv dělat, takže se mu vysvětlila, kdo jsem. On mi na to odpověděl, že nenávidí novináře. Jsem mu řekla, no tak se můžeme bavit o čemkoliv. Sázela jsem samozřejmě všechno na to, že, že se nesmírně nudí ve vězení. a... a a nakonec jsme spolu strávili nějakých 5-6 hodin velmi zajímavým rozhovorem, kdy jsme se dostali od toho, že čte Seneku, jak to vnímá přes genofond Evropanů, jestli náhodou Černohorci nejsou bývalí Sparťani z, z antické Sparty, ne, ne fotbalisti. A, a takhle jsme se postupně dostali k tomu, že on se mě začal ptát, jak jak pracujeme my jako novináři, tak se mu to vysvětlila, že jsme nějaká mezinárodní síť investigativních novinářů a když něco potřebujeme, že prostě zavoláme těm našim kolegům, oni nám to zjistí, řeknou, popíší, co se tam děje. A to byl moment, kdy on řekl, že to je bezvadný, my fungujeme úplně stejně. Já když potřebuji vědět, jak funguje kokainový biznis jako v Izraeli, tak tady prostě mám tyba, tady se známe z vězení a, a mají ho pustit, takže teď vím, že jako můžu zavolat Tybovi a všechno se dozvím. Či on se jako keby nepriamo přiznal tímto způsobem? Um, <laughs> Alebo to hrál na čistou zvedavost teda. Myslím si, že, myslím si, že, po těch pěti hodinách už, už pochopil, že jako, uh, pro něj nepředstavuje absolutně žádné nebezpečí. To, co jsem nevěděla, uh, bylo, že v okamžiku, kdy jsme spolu, kdy mě pozval na kávu, která byla jedna z nejlepších káv, co jsem vůbec v Peru pila, protože vězení, do vězení nakoupil spoustu věcí, mimo to i jako velký italský presovač. Takže to kafe bylo fantastický. To, co jsem nevěděla, je, že na místě, kde sedím, tak pod ním vzniká tunel, kterým Zoran Jakšič a ještě dva další lidé měli utéct z toho vězení. A že z toho 300-metrového tunelu už 180 metrů je vykopaných. Stihla si to len tak, tak že si ho v tom vězení zastihla? A, uh, ano. Ho <laughs> uh, ano, stihla jsem to o pár měsíců. Vlastně Pak tunel byl odhalen a Zoran Jakšič byl přemístěn. A, a tam už by mě pravděpodobně nepustili. Něco z toho, co jste se rozprávali, si potom aj využila v té reportáži? Abo to bylo všechno off record? A samozřejmě, všechno to bylo off record. Nicméně jsem popsala ten, ten můj zážitek se Zoranem Jakšíčem, kdy on se opravdu choval jako gentleman, a kdy. Vlastně v Peru byla tou dobou dost zima, na což jsem nebyla připravená, takže mi pučil svoji bundu, aby mi nebyla zima, když jsme se bavili a pustil mi přímo top na nohy, protože viděl, že mám jenom ty příšerný žabky a já jsem se jako říkal, že nevím, jestli se náhodou jako ne, nevzplanou mě na těch nohách. A pak vlastně v jeden okamžik vypnul prout takže v jeho celé nastala absolutní tma a já jsem si řekla, no tak co teď? A on zareagoval znovu jako člověk, který má pochopení pro obavy novinářky, která s ním je v celé, okamžitě otevřel dveře, aby tam bylo aspoň nějaké světlo schodby a řekl, hele, tak vyply prout, nevím, kdy se to vrátí, pojďme na kávu tady na dvůr a tam budeme mezi lidmi a, a ty si jako, a bude tam světlo, nemusíme tady jako nemusíš se tady nějak jako nervovat, já tě nezabiju. No v té chvíli, když jsi viděla, že ty dvere se odomykaly znútra, z tej celi nemala si chuť prostě otočit se, kričať a utěkat, alebo si zamrzla, alebo si říkala, že musím být teraz fakt, že racionálna. Já v těchto okamžicích bývám relativně racionální, takže jsem věděla, že že důležité je nepanikařit, nepanikařit, protože už když jsme procházeli tím vězením, tak vlastně mě zastavovali nejenom ti bachaři, kteří chtěli uplatek. Já jsem jim vždycky odpověděla, že žádný uplatek nedám, já jdu navštívit Zorana, protože Zoran Jakšič absolutně netušil, že za ním někdo jde, ale já jsem byla, on má něco jako dveřníka. Mm -hmm. Takže vlastně a, ti bachaři zavolali jeho dveřníka a, a ten mě dovedl přesně k jeho celé, protože já jsem nevěděla, jak prostě najít pavilon B, druhé patro, a byly tam nějaký koridory, nějaký dvůr, vůbec jsem jako netušila. A, a ten mě tam odvedl a vlastně, když ostatní vězni viděli tady toho člověka, který nějak pracuje pro Zorana Jakšiče, tak se otáčeli ke zdi tak, jako že, že, že vlastně byli naučení, že nemají očumovat... Že, dáma teda, no, že, že nemají očumovat uh -huh. návštěvy Zorana Jakšiče, uh -huh. to stejné se dělo. A když jsme pak šli znovu tou chodbou na kávu, nebyli tam, tam nebyli žádní bachaři v cel, jako na celém padře. Takže jako jediné, co jsem si říkala, je tak třeba jako občas sem někdo přijde, nevypadalo to. A, a vlastně z hlediska bezpečnosti jako to bylo všechno úplně špatně, ale, ale <laughs> vlastně nakonec to dopadlo dobře. No, ty si to publikovat sice nemohla, teda to, co jste se rozprávali, ale v rámci té práce dalo ti to ty informace, které si potřebovala, s kterými si mohla pracovat dále, v podstatě mimo toho extravagantného zážitku, oplatila se tato návštěva i kvůli informacím? Vyplatila. Vyplatila, protože chvíli jsme se bavili o ostatních skupinách co vlastně jsou z toho prostředí organizovaného zločinu. A to, co mě, jedna z těch věcí, o které jsme se bavili a která mě překvapila, bylo, že vlastně ten, ten Zoran Jakšič měl uznání pro českého člověka z organizovaného zločinu, i když nevím, nakolik je ještě český, pro Radovana Krajčíře. A on mi říkal, my jsme vůbec netušili, že z Česka někdo může jako hrát tady tuhle první ligu. My jsme ho ze začátku podceňovali, ale on se neskutečně vypracoval. Mm -hmm. A pro mě to byl vždycky jenom člověk, co jako uh, tuneloval firmy, byl, byl spíš v ekonomickém organizovaném zločinu. Netušila jsem, že, že vlastně může mít uh, uznání mezi uh, lidmi, kteří uh, nakupují a prodávají kokain po tunách. Tato línia se potom nějak řešila děly? Moc ne, ale začala jsem mnohem víc sledovat vlastně Radovana Krejtíře, to, co dělal, protože teď je tak, také ve vězení nějakou dobu už, to, co dělal a, a, a to, co se mu podařilo prokázat v jeho Africké republice. No, my jsme tu uh, vlastně mali aj kauzu... Um kterou si spracovávala s Janom Kuciakom, jeho posledný nedokončený článok týkalo sa to pôsobenia drangety teda na Slovensku, keď sa už teraz rozprávame o tom drogovém biznise. Jedna z popredných postav Antoninova Vadala bol odsúdený na pokon v Taliansku. No teraz to vyzerá tak, že čaká na nový proces, údajne ho teda ľudia videli aj na Východnom Slovensku. Ako to hodnotíš, že potom všetkom v podstate sa môže pokona stať, že nakoniec z neho bude ctihodný občan? Myslím si, že stěhodný občan z něho už nikdy nebude, protože ten případ v Itálii je silný. Na Slovensku ne. To, že ho lidé viděli na východním Slovensku, si myslím, že relativně pravděpodobné. On tady velmi dlouho žil, má tady zázemí, má tady nějaký pocit bezpečí. V Itálii vlastně nikdy to uznání jako člověk, který, který má nějakou pozici v dranketě, tak vlastně nikdy moc neměl to, to uznání. Takže to nikdy moc neměl. E, nicméně při, přiženil se do rodiny, která tohle uznání měla. Diego Roda, nebo vůbec ta, ta, ta Ndrina Roda, ta, ta rodina a nejbližší lidé, e, to uznání mezi ostatními členy Ndrangety měli. A e, proto si myslím, že pro něho bylo logické v momentě, kdy, kdy ho pustí z vězení odjet na to východní Slovensko, přestože musel odevzdat pas a tak podobně. Nicméně máme Schengen a nemyslím si, že, že by to byl takový problém. A doufám, že, že se podaří ten, ten proces začít znovu. Itálie má velmi komplikovaný a velmi robustní právní systém, kdy, kdy vlastně se stává velmi často, že s dobrým právníkem ten proces je anulovaný kvůli nějakým technickým pochybením a začíná úplně od znovu. Jsou to dlouhé letité procesy, nejrůznější způsoby odvolání, útoku právě na ty procesní chyby nebo technické chyby jsou naprosto běžné. Není to tak, že bych teď byla absolutně v šoku, že ten proces bude obnoven, protože se to děje velmi často. k tomu očekáváš, že len tam ten rozsudok padne? Myslím si, že ano, nejsem si jistá, nakolik padne. Tam je několik obvinění a co se týká praní peněz, to si myslím, že padne, protože italští soudci a italští prokurátoři jsou zvyklí na to posuzovat a vyšetřovat legalizaci výnosů z trestné činnosti. A tam je i přímý kontakt mezi agentem protidrogové policie a Antonínem Vadalá. Jsou tam přímé nahrávky, jsou tam přímé důkazy. A to, že k tomu nakonec nedošlo, protože právě ty okolnosti vlastně urychlily uzavření toho vyšetřování. tak to je jiná věc. Nicméně těch, těch důkazů je tam hodně a nevím, nakolik bude prokazatelné, že Antonino Vadala byl členem. To znamená, že byl členem, který už prošel tím iniciačním rituálem drangety. To, že pracoval s Drangetisty, je, je naprosto neoddiskutovatelné. Ale a jestli prošel tím iniciačním rituálem, to se, to nevíme. Na to musíš mít nějakých svědků, kteří to povedí, ano? A nebo jiné důkazy. A ti lidé vlastně po té, co projdou nějakým iniciačním rituálem, dostanou nějaké předměty, mm -hmm. a podle kterých se dá říct, že, že už jsou členy rangety. Zároveň a jsou pak na nějaké úrovni, jsou zapojení do té struktury, a ti lidé, ti ostatní členové se k ním chovají jinak. A nevím, nakolik na bude, bude italská policie schopna tohle prokázat i protože se velmi pravděpodobně velká část toho dělá na Slovensku. Čo Slovensko tuto zatím vyzerá, že vlastně už žádné vyšetrování mu v této chvíli nehrozí? myslí, že ještě může něco někde vykuknout, čo to naruší, možno to jeho ten pocit bezpeče, který má na Slovensku? Přímně řečeno by mělo. <laughs> mělo, protože on zneužíval slovenské firmy k posílání plateb za kokain do Ekvádoru. A... ale nevím, nakolik vlastně tohle není nějaká pro, pro slovenskou justici nějaká marginálie, po případě nějaké novum, které ještě úplně nevědí, jak vyšetřovat. Ty si ještě vzpomínala předtím, ako jsme začali tento podcast, že teda další, alebo teda, že je, jsou další štáty, které v Evropě, co se týká drogového biznisu, začínají preberať nad vládu. Můžeš nám aj o tom něco povědat? Uh, ještě nemůžeme úplně mluvit o tom, že přebírají nad vládu. Nicméně to, co se děje, je, že uh, obchod s metamfetaminem začali přebírat zejména kolem přístavu v Holandsku a kolem vlastně dalších holandsko-německých hranic mexické kartely, zejména kartel ze Sinaloa. Je to takový trend v tom organizovaném zločinu, že že to, jak jsme si mysleli, že, že vlastně jednotlivé kartely prostě si jedou svůj biznis, mají to rozdělené a, a nezasahují si do toho. Občas, jako se někdo postřílí a, a jedeme dál, tak to už neplatí. Ten nový trend je vlastně a spolupráce. Vznikají Něco, co můžeme označit jako superkartely, kdy ty jednotlivé a organizované zločinecké skupiny, jako třeba Ndrangheta, Sinaloa, Balkánci, se spojí do jednoho kartelu, protože mají stejný cíl. Ovlivně... Oplatí se to víc, jako když proti sebe bojují, v podstatě? Uh, rozhodně. Oni Spolu nadále bojují, oni nadále jako se vraždí, ale v momentě, kdy jde o biznis, kdy jde o určování výkupních cen kokainu, kdy jde o logistiku, tak velmi dobře spolupracují. Poďme se teraz pozrieť na film o Janovi Kuciakovi, ktorý mal začiatkom prázdnin premiéru v Karlových Vároch. Režiroval Európskou on... premiéru. Evropskou premiéru. Predtým v maji bol ešte uvedený v Toronte, ak se sa nemilím. A mal zatiaľ z toho, co som čítala, veľmi pozitívne reakcie. Režíroval ho Mat Sarnecký, ale ty si na tom tiež spolupracovala. Um, má tento film potom všetkom, pretože Slováci vlastne v podstatě velmi často môžu sledovat informácie o sudnom procese v kauze Kuciak. Má tento film ještě potenciál prinizit něco nové, něco, čo nevěděla? A zapůsobit na nich? Má. Čím? Rozvedu to. Ne, nebudu tady žena krátkých odpovědí. Myslím si, že co se týká samotného případu, tam, tam není nějaká šokující odhalující informace, která by teď naprosto dokázala změnit soudní řízení nebo nebo jakkoliv do toho zasahovala. Nicméně jsou tam použité některé záběry, které ještě nebyly publikované ve slovenských médiích a, a, a je to vlastně nějaké zhrnutí toho případu, kdy já si nedokážu úplně odhadnout na na, na kolik to bude působit Tak silně na Slováky, nicméně na, na, na Čechy, kteří nesledují všechny přemety a vývoje a slepé větve a, a, a tak, e, že to vlastně působí velmi uceleně a velmi silně. Ten, ten film je velmi emotivní. A, a myslím si, že, že připomenout si, že vlastně to, že a, Slovensko prošlo nějakým vývojem, nějakými radikálními změnami, nějakou revolucí v justici, že to není zdaleka zásluha politiků, ale je to výsledek toho, že dva mladí lidi byli zavražděni A vlastně to, že ti politici se teď bíjí v prsa, že my jsme to tady změnili. A to, to, to byl následek, to nebyla příčina. Keď možno sleduješ že aj teraz ten politický vývoj na Slovensku, mně je to celé jistým způsobem možná je premarněna šanca? Je, je, to, je, je to smutný, je to smutný, protože v únoru já jsem přijela s kolegyní Evou Kubániovou, která je Slovenka, na Slovensko a dělali jsme sérii rozhovorů a, a vlastně všechny lidi, které jsme oslovili, kteří nebyli jenom všichni jako a vel, velcí pesimističtí komentátoři, byli to politologové, sociologové, byly to i rodiny a Jána a Martiny, všichni vlastně říkali, že, že ta naděje, co tady byla na Slovensku a pár měsíců po, po, po té vraždě nebo po zatýkání těch lidí, že je pryč. Když se na to takto díváš z Prahy, ty tam vidíš ještě nějakou možnost, jako zvrátit ten kurz, alebo už ani velmi ně? Já, já jsem optimista, já, já doufám, že ano. Že, že lidem dojde, že, že ta frustrace z toho, co, co se děje na Slovensku, ať už je to chaos, ať už je to vyčerpání jednou jedním historickým okamžikem za druhým, ať už mluvím o, o pandemii nebo o válce na Ukrajině, a o tom, že je potřeba a vlastně zpracovávat problémy, udržovat pozornost a přitom jako si, si zachovat nějaký, nějaké čisté myšlení, že, že to se děje, že to je součástí toho procesu, ale že je opravdu potřeba vytrvat v tom boji za, za to, že chceme, aby ty změny se odehrály reálně. Že když probíhá revoluce, tak to prostě trvá. A že revoluce velmi často probíhá a nejenom jako v jedné linii, ale, ale velmi často ve třech liniích. A je trojrozměrná. Nedá se říct, že když tady začneme a chceme dosáhnout tady toho, tak tady to máme naplánovaný. Proces se stane tohle po dvou letech, tohle po třech letech, tohle. Ne, mezi tím prostě to odbočí nahoru, doleva, do čtvrté dimenze. A chápu frustraci, chápu, že lidi nevidí tu naději, ale myslím si, že že i tak stojí za to bojovat za, za ty změny, které se odstartovaly tou vraždou. A ten film o Janovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej, myslíš si, že může v tomto niečo zmeniť? Že keď si ho pozrú, spomenú si na to, čo tu bolo predtým? Že aj před tie patologické vzťahy mezi politikmi a oligarchami přišli tyto mladí ľudia o život? Alebo ľudia mají už Rozhodnie. do svojich problémov, inflácia, pandémia a tak ďalej a už, ich, už ich to zaujímať nebude? Ten film, je velmi dynamický. Je to i zásluhou střihu, který ten, ten střih vlastně měl na starosti dánský střihač, který je světově uznávaný, kromě sedmi nominací na Oscara, má opravdu i dva Oscary za střih. A myslím si, že i lidi, kteří ten, které ten, ten případ už nezajímá, že budou, k, kteří vůbec je nezajímají dokumenty, tak bude velmi lehce nějak jako stravitelný, protože ten film je opravdu dynamický, ne, nejsou tam nějaká hluchá místa a, a to zhrnutí toho, jak ten systém fungoval před vraždou, je tam popsaný velmi dobře. I protože že vlastně režisér i stříhač od toho tématu měli na jednu stranu odstup, na druhou stranu četli celý spis několikrát, takže tomu velmi dobře rozumí, mluvili s milionem lidí, takže tomu velmi dobře rozumí. Ale myslím si, že, že se jim vlastně podařilo podat ucelenou zprávu nejen o tom, nejen o té vraždě, ale i o tom systému, který dovolil, aby se ta vražda stala. Kedy ho budeme moci vidět i my a očekáváš možno vypredané kinosály? Já jsem v, tom, v tomhle jsem realista, nemyslím si, že by dokumenty vyprodávaly kinosály, pokud to není dokument o Karlu Gotovi. A, a vlastně by měl být v kinech pravděpodobně začátkem příštího roku a velmi pravděpodobně právě kolem výročí té vraždy. O tento film se zajímali i Mexičané, teda jako jsem postrhla z informací z českého rozhlasu. Prečo? Když byla premiéra v Torontu, na, na kterou jsem byla taky pozvána, tak po tom promítání, které vlastně mocně zapůsobilo i na, na lidi, kteří uh, s obtížemi dokáží najít Slovensko na, na mapě, protože tam prostě nebyl nikdo z Evropy, to to bylo pro americký trh, ať už severo nebo jihoamerický, tak ze mnou přišli novináři z Mexika a říkali, a, a kdy se to bude promítat v Mexiku? A jsem v Mexiku? Eh, tohle? <laughs> A oni říkali, no, protože my potřebujeme lidem ukázat, že pokud máme my jako novináři v Mexiku dělat naši práci, potřebujeme zastání, potřebujeme, my, my, nejsme schopni se ubránit samotní. A tady na tom filmu je dobře vidět, že když ta společnost vnímá novináře jako základní, jeden ze základních kamenů demokracie, tak eh, jsou mnohem víc ti novináři chránění. A je pravda, že země, která má pravděpodobně nejví, jeden z nejvyšších podílů zavražděných novinářů v současné době je Mexiko. A že tam je naprosto běžné, že a, jedete domů z nákupu a někdo vás zastřelí. A, ta situace je naprosto zoufalá. A myslím si, že tenhle film by mohl dokázat i mexickým lidem, mexickým divákům vysvětlit, že tohle si nemají nechat líbit. V něčem tam vidíš paralely mezi Slovenskom a Mexikem? <laughs> Tady bych nerada byla příliš zlá vůči Slovensku. Vláda, kterou teraz máme, má dva a pol roka, rada se označovala za tu, která chce být protikorupčná. A nevieme, či prežije toto leto, alebo teda, či po septembri ještě bude fungovat. je veľká šanca, že už nie. V případě zmeny politickej situácie, tie procesy, ktoré boli odštartované, ako sme sa bavili o tej revolúcii, že může mať aj štvrtú dimenziu a podobně, um, očekáváš, že sa to utne, alebo naopak tie organičné v trestom konaní už budú mať větší odvahu pracovat na tom, čo začali? Oni určitě budou mít nějakou setrvačnost. Myslím si, že, že nějakou dobu ještě budou pokračovat, co bude dál, nevím. A stejně tak nevím, jestli vláda se bude měnit nebo nebude měnit. Ale to, co je pro mě aspoň mnohem důležitější, je, že teď už víme, dokážeme popsat, jak to fungovalo a dokážeme označit, co jsou vlastně nějaké symptomy toho, že se to děje znovu. A nejenom my, jako novináři, teď mnohem lépe dokážeme vyargumentovat, co se děje a proč se to děje. Protože jsme dostali de facto manuál na únos státu právě díky tomu, že víme, jak ten systém fungoval díky vyšetřování vraždy a ostatních věcí, co se na to nabalili. A, a pro mě je mnohem důležitější, že, že teď už nikdo, Nemůže říct, ale my jsme to nevěděli. A teď je mnohem vlastně lepší situace v tom říct, dělejte něco, máme to tu znovu. A myslím si, že, že zároveň ta společnost se emancipovala, pochopila, že pokud chce nějaké změny, tak jich může dosáhnout, přestože svoji situaci vidí jako naprosto frustrující, zoufalou, neměnou, nikoho to nezajímá. Ty si s Janom Kucekom pracovala aj na kauze Panama Papers. Pre bežného človeka sú to mno terabajty dát v podstate. 2,6 ktoré je potrebné roztriediť, vyselektovať a tak ďalej. je to veľmi náročná práca, musí sa tam spoliehať na data, ale zrejme aj na nejaké zdroje. Nie, že na nejaké, ale na dôveryhodné zdroje. Je to práca, ktorá trvá dlho, potom z toho vyjde povedzme nejaká reportáž, ktorá môže, ale niekedy nemusí úplne tu verejnosť zaujať. A podľa teba, ako v súčasnosti bežný čitateľ, bežný divák vníma tu investigatívnu žurnalistiku? Je to niečo, čo si prečíta rád? chce vedieť o tom, čo sa deje na pozadí toho, že bohatí a vplyvní ľudia, alebo súčas organizovaného zločinu si někde v tajnosti užívajú svoje peniaze a policia ich nevie dopátrať, alebo si radšej prečítajú nějaké storky na Instagrame, na sociálnych sieťach. To je hrozně nefér otázka. <laughs> Pýtam sa to preto, pretože keď zavraždili Jana, teda před jeho vraždou mnohí investigatívni novinári nás, teda u nás písali reportáže, ktoré niekedy mali efekt, niekedy efekt nemali. A po té vraždě sa ako keby spojili do združenia Olforian, potom přišel projekt Kočnerová knižnica. A chvíli to vyzvalo naozaj tak, že ti ľudia tu investigatívu hltajú, chcou chcú vidieť, aké sú prepojenia a tak ďalej. Najnovště mám ale pocit, že ten verejný priestor zaplavujú krátke populistické videá, dezinformácia, rôzne politické statusy politikov. Či to dokáže konkurovať tomuto všetkému? Dokáže, ale je to pro velmi specifický okruh lidí. A je to My vlastně píšeme pro lidi, kteří mají tu mentální kapacitu si k tomu sednout a ten text přečíst. Ale tohle velmi často jsou lidé, kteří mají nějaký vliv na to, že dokáží něco změnit. A, a, a myslím si, že... že Investigativní žurnalistika nikdy nebude moct konkurovat koťátkům na Instagramu, po případě informaci, že nějaká uh, slavná herečka má nová prsa. Není to, není, je to úplně uh, jiné sportovní hřiště, jestli to, to mám říct takhle, ale. Myslím si, že, že je a, takové to nastavení, že investigativní žurnalistika má dostávat lidi do vězení, že je naprosto milné. Mm -hmm. Pro mě jako investigativní novinářku je důležitější, aby lidi věděli, aby lidi měli přístup k těm informacím, je pro mě mnohem důležitější, než aby někdo skončil ve vězení. V momentě, kdy já budu nějaký text psát s vědomím nebo s motivací, aby někoho zavřeli, tak je to špatně. A já ten text velmi pravděpodobně budu nějak rámovat. To znamená, že ten text bude... Dopředu budu vědět, jak chci, jak chci, aby vyzněl. A to je špatně. A i proto některé naše investigativní texty jsou velmi suché, nezajímavé. Není tam, uh, není tam filmové... A jsou se velmi dobrým štýlom, aspoň z toho, co jsem čítala. <laughs> uh, ale pro nás... Je právě mnohem důležitější, abychom nabourávali ten alibismus, ale my jsme to nevěděli. A pro nás je nejdůležitější, nebo aspoň pro mě, dát lidem přístup k informacím a nechat na lidech ať se rozhodnou, jestli ty informace využijí nebo ne. Já tady nejsem od toho, abych burcovala davy, abych lidi posílala do vězení. Od toho je tady justiční systém. Pokud justiční systém je skorumpovaný, jsem tu od toho, abych informovala lidi o tom, že justiční systém je skorumpovaný a halo, co se s tím dá dělat. Do této míry stále ta investigativa funguje, že ak si najde iba určitý okruh svojich čitatelů, že přece len se ta informácia dostane do širšího povedomia? Je to tak a velmi často vytvoří nějaký tlak, který a třeba tam nebyl, ale, ale jedna z těch věcí, co jsem se taky naučila během a, mé a, intenzivní kariéry, bylo, že já nikdy nedokážu odhadnout, kdy a jaký dopad ten text bude mít. Může to být za dva roky, může to být za týden, může to být za pět let, ale plánovat, jaký dopad bude mít nějaký text, není možné. Čiže jak uvedím příklad na jedna z posledních věcí, ktorých jste se venovali na vašem portáli Investica CCZ byly falošné pesticidy a celý tento biznis, který s tím souvisí, Uveďme si příklad, může to zapůsobit tak, že teda ty poľnohospodári sa potom víc odváží o tom hovorit. Bude vyvíjaný tlak, povedzme, na ministerstvo původohospodárstva, aby s tím něco začalo robit. Bude vyvíjaný tlak, povedzme, na nějaké evropské struktury a podobně. Velmi zjednodušeně to teraz hovorím. Může být, ale zase tohle není náš úkol. Náš úkol je informovat o tom, že je to nějaký problém, který je potřeba řešit, protože jinak za pět, deset let a to odskáčeme všichni. Budeme a, řešit to, že podzemní voda je kontaminovaná nějakými pesticidy, které, které vůbec neměly být použité na, na, na žádné zemědělské půdě. Budeme řešit to, že a, děti mají mnohem víc exému, že je víc výskytů rakoviny. Všichni budeme jako si mnout brady a přemýšlet, čím to asi bude. A Je to problém pojďme ho řešit teď, než bude příliš pozdě, než právě budeme jako zpětně po pěti letech rekonstruovat, jestli to náhodou nebylo tím, že farmáři začali používat z nedostatku jiných možností pesticidy nebo herbicidy nebo i hnojiva, která jsou nelegální. Po dlhých rokoch, alebo po pěti, po šesti, přesně už nevím, se ozval zdroj John Doe, ktorý vlastně súvisí s kauzou Panama Papers. A je to jeho falošné meno, predpokladám teda. <laughs> možno aj práve. A z toho rozhovoru, ktorý robil s nemeckými novinármi, cítiť aj určitú mieru frustrácie, že vlastně to, na čo upozornil možno úplně nepomohlo tomu, aby tie vlády začali nějaký väčší boj s tými offshoreovými firmami je to to běžná věc ta frustrace s tím souvisí s touto pracou že v podstatě máte to před sebou vidíte to a tak s tím nic nerobíte a my jsme na to upozorňovali <laughs> to je asi záleží na přístupu každého novináře John Doe není novinář a je podle to mě člověk uznu úplně... znutra, který s tím Já... Dobře, nevíme, kdo je John Doe. Nevíme, okay. kdo je John Doe, je to anonymní zdroj, A nevíme, jestli je to muž, jestli je to žena. Ale A... Alebo opítám se jinak, chápeš tu jeho frustraci, Já samozřejmě chápu jeho frustraci A na mnoha úrovních ten já jsem se trochu bála, že ten rozhovor bude podobný manifestu, který vydal zároveň s tím, kdy byl zveřejněn projekt Panama Papers, ale ten rozhovor je velmi lidský, kdy on mluví o tom, jak vlastně se vyrovnával s tím, že, že tady je obrovská globální kauza a, a, a za ní stojí on, ale nesmí to říct a, a že vlastně tady nějaký ten. ten Pocit toho uznání že jako mu chyběla, ale pak mu vlastně došlo, že bude lepší, když, když jako zůstane v tom pozadí a zůstane anonym <laughs> a přežije stejně tak jako jeho rodina a, nebo její rodina. A, a, a myslím si, že, že tu frustraci tam ten zdroj popisuje velmi dobře. A, a, ale vlastně je to součástí každé rovnice. A, Záleží vlastně nejvíc na tom, co, co, co ten člověk, jaká je jeho motivace na tom pracovat, nebo tohle udělat, nebo předat ty dokumenty a co si od toho slibuje. A myslím si, že, že jak Friedrich, tak Bastian Obermajerovi, kteří vlastně stojí, jsou hybatelé celé té kauzy Panama Papers a tomu zdroji velmi dobře vysvětlili, že možná se vůbec nic nestane my o tom, naše role novinářů je o tom informovat, ale to, aby se měnily zákony, aby, abychom my jako novináři navrhovali řešení, to, to není na nás. Zpětně, když se na to díváš, jako se s tím vlády, povedzme, v Evropské unii vysporiadali? <laughs> Lebo například, uveďme si příklad uh, ruských oligarchů, a teraz ano, sú sankcie, sú tam lidé mm -hmm. na tých sankčních zoznamoch, jim, im povedzme vily v Londýně, alebo jachty niekde v Taliansku, ale na druhej strane cez firmy na Cypre môžu naďalej pôsobiť teda pod 20 firmami ich príbuzní alebo oni si môžu ty výhody užívat. No tak Evropská komise vydala notu, že je znepokojená, tím myslím, že je to vyřešený, ne? <laughs> ne, tak humor stranou, Myslím si, že, že Evropská unie se k tomu postavila ještě nějak opravdu čelem na rozdíl například od Spojených států. Spojené státy jsou ta země, která, která teď je vlastně na, na vrcholu žebříčku zakládání, offshoreů a netransparentnosti, zejména některé ty, ty, ty jednotlivé státy, A dokud. Vlastně nebude nějaký světový hráč, který reálně tohle začne řešit, zejména u sebe doma, jako jsou Spojené státy, mm -hmm. tak se vůbec nic nestane. Žádný Joe-Dow na tom v podstatě nic nezmění. Tam není problém v tom, že ty informace by někde měly uniknout. To jsou informace, které prostě neexistují, takže nemají odkud uniknout. A velmi mnoho destinací ve Spojených státech, které už jako nespadají do kategorie offshore, jmenují se onshore a nicméně umožňují způsob podnikání, který například absolutně nezhromažďuje informace o tom, kdo je reálným vlastníkem firmy. Je jim to jedno, tahle informace neexistuje, to znamená, nemůže uniknout. To znamená, že my se velmi pravděpodobně vůbec nikdy nedozvíme, kdo je majitelem téhle a téhle firmy. On vraví, ten John Doe, že společnost s tímto jako keby nemá už zodpovědnost za některé věci. Tím, že vlastně umožňuje ty offshory, například, jak tam nějaký kriminálník prepírá svoje čierne peniaze. Je, je, tohle je, myslím, základní definice problému s offshoreovými nebo s kořápkovými offshoreovými společnostmi. A že firma někde působí v nějakém státě, ale říká si hmm, daj ty zákony, ne, jako trochu moc drsný, tak já budu raději se řídit zákony kajmanských ostrovů, které jsou pouze k cizincům mnohem vlídnější, a méně transparentní. Chápou nás. Chápou nás, dají nám tu anonymitu, nebudou se na nic ptát, daně platit nebudem a budu se řídit těmito zákony, ale působit v této zemi. A tam vlastně tady ten problém mezi tím, že tady fungujeme, ale ty zákony se nám nelíbí, takže fungujeme tady, ale podle zákonu Kajmanských ostrovů to je obrovský problém. Čiže kým s tím neurobí Spojené štáty nič, bude to trvat do nekonečna a je vůbec nějaké avízo, že mohli by s tím chciet něco urobit, alebo absolutně ne, je to nějaké tabu, o kterém se hovorí. Já jsem si toho avíza rozhodně nevšimla. E, možno taký příklad prebežného člověka, teraz je případ zpěvačky Shakiry která bude trestně stíhaná za to, že vlastne aj keď žila v Španělsku, tak tam neodviedla miliony na daniach. Myslí myslíš si, že aj cez takéto príklady možno tí ľudia to lepšie pochopia, o čo tam ide? Že tu šakiru, tu pozná každý, je pekná, všetci ju majú radi a teda mala aj ten vzťah s futbalistom, že pochopia cez takýchto ľudí možno, ako to funguje? keď ich už nezaujímajú politici z Azerbajdžanu napríklad. Ano, je to jeden z těch příkladů. Nejsem si úplně jistá, jestli reálně Shakira bude, bude odstíhaná, odsouzená. Nicméně v momentě, kdy je tam člověk a ne velká korporace, tak ten příběh je mnohem jednodušší a mnohem lépe pochopitelný a mnohem stravitelnější. Um. Vráťme sa ešte k tej dôvere, alebo v médiá, načetli jsme už niečo. Slováci iba 26 Slovákov dôveruje médiám, v Česku je to 34 Je to napriek všetkým tým investigatívnym článkom, všetkým tým odhaleniam, napriek tomu, že reálně sú určité persony stíhané, niektoré odsúdené, mnohé se popriznávali a tak ďalej. Proč ta nízká důvěra v médiá, napriek tomu všetkému? Souvisí to i s dezinformacemi, které jsou velkou konkurenciou. Ale jak si to vysvětluješ? Tak já, kdybych měla nějaký jednoduchý recept, jak to zvrátit, tak už se o to snažím. A já osobně si myslím, že, že lidé mají nároky na, dezinfo, na dezinformace. A, a, a myslím si, že je to jedna z těch věcí, co, co v těch rozhovorech se snažím nějak opakovat. Že ano, teď je krize důvěry v média, a, ale my už jsme historicky podobný okamžik měli. A, a to bylo po vynálezu knihtisku, kdy církev ztratila monopol na to, jak vykládat Bibli, jak vykládat vlastně a křesťanství. A, a, a Všichni najednou začali a číst Bibli protože si mohli pořídit nějakou kopii, začali sami pro sebe interpretovat, ale zároveň kromě Bible se začalo tisknout spousta dezinformací, spousta pomlouvačných pamfletů, erotické povídky a podle mě jako spousta příhod o tom, jak někde vlkodlák zadávil ve vesnici krásnou panu nebo něco takového a uběhla nějaká doba, a lidé zjistili, že potřebují někoho, kdo ty informace bude přijít, kdo bude říkat, ano, prosím vás, tohle jsou normální informace a ne, tady jako žádný vlkodlak nebyl, vlkodlak neexistuje. A vznikla profese novináře. A myslím si, že teď se znovu dostáváme s rozmachem internetu, kdy, kdy internet vlastně je podobný historický okamžik, jako vynález tisku, protože ty informace najednou jsou mnohem lépe dostupné, že se dostáváme do podobného okamžiku, kdy, kdy lidé jsou naprosto nadšení, že mohou nejenom a konzumovat velké množství informací od koťátek po nová prsa. Přes daňové delikty, šakiry, a kdy ale mohou také tvořit obsah. A je jedno, že prostě mm, si nějaké zdroje vymyslí a, a tohle jim nepřijde zajímavé, a tohle jim přijde zajímavé, a, ale založí si webovou stránku a začnou to šířit. A, po případě začnou být nějakým nástrojem propagandy a že vznikne potřeba nějaké nové profese, která znovu bude říkat, halo. Jako máme tady novináře, kteří chápou etiku, kteří chápou citlivost svého povolání, citlivost toho, co za informace poskytují, snaží se to ověřit. Nevím, jestli to bude profese nějakého ověřovače nebo fact-checkera, nebo jestli to bude nějaký úplně nový typ žurnalistiky s nějakým certifikátem, ale, ale myslím si, že, že vlastně se zase ta důvěra začne zvedat v momentě, kdy nám jako novinářům se bude dařit lépe vysvětlit, co děláme, proč, jak to máme vyzdrojované, kdy se nám bude dařit lépe vysvětlit, že komentář a názorová žurnalistika není to stejné jako zpravodajství nebo investigativní žurnalistika a, a kdy se nám bude dařit lépe vysvětlit, co je naše role ve společnosti. Ukončila bych som to ještě otázkou na proces uh, s, uh, s Marianou Kočnerou a Alenou Žužovou. Je to opetovný proces a ešte tam přibudla pribudla obžaloba aj z plánovania vražd troch dnes už prokurátorov, elitných prokurátorov. E, Pribúdajú tam nové dôkazy. Najnovšie napríklad sa riešila šifrovaná komunikácia, kterou vysvetľovali znalci, že teda zuby nemusia vždy znamenať zuby a podobně. Čo očakávaš od tohto opetovného procesu? Co jsem tak viděla, tak si myslím, že ten případ je teď mnohem silnější. No, jak už jsem tady podotkla, já jsem optimista a, a doufám, že a, že konečně tuhle kapitolu budeme moct aspoň nějak vnitřně uzavřít. Potom tom všetkom hrozí ještě novinárom na Slovensku to, že za sebi někoho z nich mohl někdo zavraždit? Myslím si, že reálně to, to nadále hrozí až na to, že velmi pravděpodobně ta vražda nebude probíhat tak, že někoho zavraždí doma. Myslím si, že, že se novináři mohou ztratit a nikdo nebude vědět, kde skončili. A všichni budou mít teorie na to, co se stalo, ale a ta, ta realita, že někdo se ztratí a velmi pravděpodobně byl zavražděný, a že že to ještě pořád hrozí. Tak škoda, že v tomto optimistická nie si. Rozprávala som sa s Pavlou Holcovou. Děkujem, že si přišla. Děkuji za pozvání.